Rychlík 27 z Bratislavy do Žďáru, Havlíčkova Brodu, Čáslavy, Kutné Hory, Kolína a Prahy střed, pravidelný odjezd 8 hodin 30 minut, přijede na druhé nástupiště. Je úterý 21. března 1972. Je přesně 8 hodin 10 minut. Meteorologové slibují, že bude hezký, jasný březnový den. Osm hodin, jedenáct minut. Osm hodin, dvanáct minut. Osm hodin, dvanáct minut, třicet vteřin. Osm hodin, osmnáct minut. Osm hodin, dvacet sedm minut. Osm hodin, dvacet sedm minut.
8 hodin 30 minut 7 vteřin. Rychlík 27 odjíždí z Brna hlavního nádraží. Hodin 40 minut. Hodin 50 minut. Hodin přesně. Pět hodin, pět minut. Thank you.
9 hodin 10 minut. Devět hodin, 15 minut. Mezi stanicemi P a Z je umístěna hláska M. 9 hodin 20 minut. Kolem hlásky M projel nákladní vlak 4028 do stanice P. 9 hodin 25 minut. Vlak 4028 zastavuje před vjezdovým návěstidlem stanice P. Čelo vlaku není ze stanice P vidět. 9 hodin 27 minut. Ze stanice Z je vypraven násled 918. 9 hodin 29 minut. 9 hodin 31 minuta. Násled 918 zastavuje u hlásky M, aby mohl nastoupit mistr tratí, který se neoprávněně zdržoval na hlásce.